Vítejte u dalšího dílu našeho pořadu. Tentokrát se v něm zaměříme na americký dolar. Protože zatímco se v uplynulých několika týdnech média ve Spojených státech předháněla v pokrývání Bregova procesu s Trumpem a Bidenova administrativa řešila klimatické změny a svou woke agendu, v jiných částech světa se začalo foukat do rozžhavených uhlíků, které by mohly z pomyslného dolarového buštu vypéct trochu tuku. Konkrétně jde o to, že ve světě se začaly objevovat tendence k větší nezávislosti na dolaru v mezinárodním obchodě. Jestli jste náhodou ještě neslyšeli o BRICS, jde o uskupení zemí Brazílie, Ruska, Indie, Číny a Jižní Afriky. Tyto země dohromady zabírají kolem 26% světové pevniny, tvoří 41% světové populace a na světovém HDP se dohromady podílejí necelými 26%. Dá se říci, že BRICS je konkurencí uskupení nejvyspělejších zemí G7, které se podílejí na světovém HDP zhruba ze 44%. To je podle dat z roku 2021. A tyto země BRICS právě chystají velké kroky k tomu, aby nahradili americký dolar v roli světové rezervní měny. Například Alexander Babakov z ruské státní dumy 30. března řekl, prvním krokem je přechod na účtování v národních měnách. Mimochodem, pokud jde o ropu, Rusko s Indií dle Reuters již obchodují i v rublech. A dalším krokem dle Babakova je zajištění oběhu digitální nebo jiné formy zcela nové měny v nejbližší budoucnosti. Země BRICS vyvíjejí strategii, podle níž by pravděpodobně vznikla jednotná měna vázaná na zlato a další materiální skupiny, jako jsou prvky vzácných zemin nebo půda. Summit lídrů BRICS se bude konat v srpnu v Jihoafrické republice a toho letošního summitu se možná zúčastní více než jen těchto pět zemí. V loňském roce se totiž o členství v BRICS oficiálně ucházel i Irán. A koncem letošního března vydal server Silk Road Briefing, což je taková hlásná trouba Pekingu pro projekt nové hedvábné stezky. No, tento server prostě vydal zprávu, která jednak interpretuje ekonomické ukazatele tak, aby to vypadalo, že BRICS již přečil G7, ale hlavně ukazuje mapu světa s názvem Navrhovaná expanze BRICS, ve které se počítá s tím, že by se do uskupení mohlo začlenit Mexiko, Nikaragua, Argentina, Alžír, Senegal, Nigérie, Egypt, Saudská Arábie, Irán, Afghánistán, Kazachstán, Thajsko, Malajzie a Indonésie. A zhruba před týdnem oznámil mluvčí hnutí, které podporuje současného tuniského prezidenta, že Tunisko plánuje členství v BRICS také. Před chvílí jsem citoval ruského poslance Babakova, který řekl, že prvním krokem je přechod na účtování v národních měnách. Vlastně ještě 9 dní předtím, tedy 21. března, řekl ruský prezident Putin pro jednání se svým čínským protějškem toto. Cituji, jsme pro používání čínského juanu pro transakce mezi Ruskem a zeměmi Asie, Afriky a Latinské Ameriky. Jsem přesvědčen, že se tyto formy účtování v juanech budou mezi ruskými partnery a jejich protějšky ve třetích zemích rozvíjet. Konec citace. Koncem března pak brazilská vláda oznámila, že pro finanční transakce s Čínou začne používat jejich vlastní měnu a také čínský juan. Země jako Brazílie a Čína chtějí snížit svou závislost na amerických dolarech při obchodování a pokud tento trend přetrvá, mohlo by to vést k oslabení hodnoty amerického dolaru v důsledku nižší poptávky po něm, řekl pro Epoch Times analytik Alex King z Generation Money, který pracoval i na vysokém postu v bance Barclays. King poukázal také na prudký pokles devizových rezerv držených v amerických dolarech v zemích Latinské Ameriky, jako jsou Argentina, Brazílie a Bolívie. A pokud jde o mezinárodní obchod v nedolarech, možná jste zaznamenali, že téhož dne, kdy Brazílie oznámila zmíněnou dohodu s Čínou, francouzská společnost nakoupila 65 000 tun zkapalněného zemního plynu ze Spojených arabských emirátů, za který poprvé v historii zaplatila francouzská společnost v čínské měně. Pak tu máme případ Saudské Arábie, která se nejen stále více přibližuje Číně, například vstupem do Šanghajské organizace pro spolupráci. Saudsko-arabská vláda je ale také ochotna přijímat za svoji ropu platby v místních měnách. A v tomto směru saudská vláda v polovině března souhlasila s tím, že bude přijímat kenské šilinky jako platbu za své dodávky ropy do Keni. Koncem března přišla s nabídkou používání své měny jako alternativy k americkému dolaru pro mezinárodní transakce i Indie.
Zde je krátky úryvek z Bloombergu, ktorý o tom informoval. Cituji, Indie nabídne svou měnu jako alternativu pro obchodování se zeměmi, které se potýkají s nedostatkem dolarů v důsledku nejostřejšího zpřísnění měnové politiky amerického federálního rezervního systému za poslední desetiletí. Konec citace. A ještě pokračujeme. Opět konec března, ale tentokrát setkání v Indonésii, kterého se zúčastnili ministři financí a guvernéři centrálních bank Indonésie, Malajzie, Singapuru, Filipín a Thajska. Na programu tohoto setkání bylo především projednávání způsobu, jak snížit závislost finančních transakcí na americkém dolaru, euru, jenu a britské libře a přejít na účtování v místních měnách. Tedy kroku, který iniciovali již v listopadu 2022. V této sérii zpráv o snižování závislosti na americkém dolaru, nazvěme to de-dolarizací, nasadil korunu francouzský prezident Macron. Ten minulý týden během obchodní delegace v Číně a po setkání s prezidentem Xi Jinpingem řekl, že Evropa by měla snížit svou propojenost se Spojenými státy a závislost na dolaru. Mimochodem, za toto prohlášení se mu dostalo od mnoha představitelů západních zemí studené sprchy. Chtěl bych vám ještě ukázat článek a statistiku Mezinárodního měnového fondu, kterými můj výčet pro de-dolarizaci ukončíme. Můžeme vidět, že podíl dolaru co by světové rezervní měny během posledních 20 let klesl ze 72 na 58 až 59 %. Ale současná globální propojenost není žádná jednoduchá věc a i když tady jsou tendence jdoucí proti dolaru, je otázkou, nakolik je možné mezinárodní obchodování v dolarech reálně omezit či dokonce srazit z výsadní pozice. Já jako laik bych to přirovnal k tomu, jako by se místo angličtiny v obchodní sféře měl celý svět přešaltrovat na čínštinu nebo nově vytvořený jazyk. Šlo by to? Za určitých okolností a v dlouhodobém měřítku možná ano. A protože tato věc je tak komplexní, chtěl jsem znát názor odborníka z praxe, ze kterým se mimochodem znám osobně. Vždy, když s ním mluvím, nestačím se divit, jaký má přehled o celosvětovém ekonomickém dění. Vítám v našem pořadu Lukáše Kudláčka, spoluzakladatele investičního fondu Aristoteles, kterému za svou 15-letou praxi prošlo rukama už pěkných pár miliard. Lukáši, vítej. Děkuji za pozvání. Ahoj. Mluvil jsem o různých událostech, které jdou proti dolaru, co by mezinárodně žádané měny. Ve zkratce jde o tendenci zemí BRICSu vytvořit vlastní měnu. Dále pak jsou tady další africké a asijské země, které projevily zájem se k BRICSu připojit anebo upustit od obchodování v dolarech. A pak tady máme první transakci francouzské firmy v juanech a nedávné vyjádření Macrona o nezávislosti na dolaru. A jako poslední jsme si ukázali klesající tendenci dolaru jako světové rezervní měny, kdy za posledních 22 let kleslo ze 72 na zhruba 58%. Jak vidíš tyto tendence k sesazení dolaru ze své perspektivy? Tak je potřeba si uvědomit několik věcí. Když bych to měl shrnout do jedné věty, nemyslím si, že je pravděpodobné vynechat americký dolar jako rezervní měnu anebo jako světovou měnu v budoucnosti, a to z několika důvodů. Nicméně po pořadě. První věc je, že v současné době se v rámci amerického dolaru provede zhruba přes 40% celosvětového obchodu se zbožím. Zároveň je americký dolar zhruba u více jak 85% všech přeshraničních měnových transakcích jako protistrana. To nejde jednoduše změnit. Samozřejmě americký dolar jako rezervní měna má svoje růstové a klesající tendence v objemu. Nicméně je potřeba si uvědomit, že v současné době exponenciálně rostoucího dluhu, který nastal po hospodářské krizi a který pak nastal v souvislosti s covidem, spousta států se snaží nějakým způsobem umístit svůj vlastní dluh, kdekoliv to jde. Pokud to není dolar, a uchylují se i k jiným zemím, který kupují jejich dluh, a tím roste samozřejmě i objem jiných měn v rezervách, než je americký dolar. Nicméně to je jenom zjednodušené vysvětlení. Co se týče tendencí uskupení BRICS, nebral bych ho až tak úplně v tuto chvíli jako velkou hrozbu. Z jednoho prostého důvodu.
BRICS byl velmi populární, řekněme, 10 let zpátky, kdy se tyto ekonomiky snažily nějakým způsobem nahradit nebo respektive udělat protiváhu vůči Spojeným státům a Evropské unii v celosvětovém obchodu. Byly tam velké plány, velké vize, nic z toho se neuskutečnilo. Těch důvodů je několik. Všechny ty státy potřebují Spojené státy jako odbytiště a všechny ty státy potřebují Evropu jako odbytiště. Čína sama o sobě, jakožto největší z nich, sama potřebuje vyvážet do Spojených států, sama potřebuje vyvážet do Evropské unie a potřebuje z nich dovážet technologie, všechno možné. Jde o to, že třeba čínská měna jako taková, čínský yuan je ve své podstatě vázaný na americký dolar. To znamená, že pokud by se snažila Čína sesadit americký dolar z pozice té nejsilnější měny na světě a té rezervní měny, sama by podkopala svoji vlastní měnu. Protože i když by si nakrásně mohli myslet, že by čínský yuan si zachoval svoji hodnotu, když by se přestal vázat s americkým dolarem, všichni ví, že to tak není. To znamená, že v ten moment, kdyby dolar začal výrazně slábnout z té pozice, ve které je, čínská měna by začala se znehodnocovat velmi velkou rychlostí. A to pochopitelně nikdo nechce. A pokud vezmeme, tak samozřejmě a v současné době vzhledem k té válce, která je na východní Evropě, Rusko je pod sankcemi a snaží se obejít ty sankce jakoukoliv možnou cestou. To znamená, ve velkým prodává ropu a plyn do Číny a nechává se za to platit v čínských juanech, aby potom ty čínské juany vzali a někde přes Turecko, přes Irán, kdekoliv to půjde, je vyměnili za americké dolary. A za ty americké dolary skrze černý obchod Polska a tak dál se snaží nakoupit západní technologie a západní součástky. To znamená, ani to Rusko, ani v současné době nemůže se vyvázat z toho amerického dolaru. Co se týče Brazílie, tam ty pokusy samozřejmě jsou přímo obchodovat v rámci těch měn, když vyvážejí potraviny do Asie, ale ten objem je natolik malý, že vlastně není vůbec podstatný. Když si to tak vezmu, reálně ve své podstatě je vlastně dobře, že některé komodity se vypořádávají přímo v měnách těch konkrétních států a dolar je z toho vynechaný. Na druhou stranu, stejně když si to představím, že třeba Brazílie prodá svoji kukuřici nebo kávu do Číny a nechá si zaplatit v brazilských reálech, který se nechají v podstatě vyměnit s čínskýma juanama, tak oni potom ale vezmou tu svoji měnu a vymění je za dolary a jdou do Spojených států a koupí si ze Spojených států technologie. Takže je fajn, že v podstatě ten mezinárodní obchod se trošičku diverzifikuje v rámci jedné měny. Dolaru to neubližuje a pro globální ekonomiku je to dobré. Ale na druhou stranu, stejně ze všech těch transakcí ten dolar nevynecháme, protože i když přijmeme tu lokální měnu, tak ji stejně jdeme vyměnit za dolary a koupíme si něco v dolary. Z tohohle pohledu bych z toho neměl příliš velké obavy do budoucna. Dobře, děkuji. A zkusme se na to teď podívat očima nějakého zarytého čínského aparatčíka nebo nějakého diktátora a připusťme teoreticky, že by se povedlo dolar v roli světové rezervní měny výrazně oslabit či dokonce sesadit, co by to pak pro USA ekonomicky znamenalo? Došlo by například k nějaké výrazné inflaci, protože by bylo v oběhu najednou hodně dolarů, myslím v americkém oběhu, že by bylo hodně dolarů, které by už nebyly žádané? Tak zase to má dvě roviny. V první verzi mi to nedá, než říct, že ten, kdo by tím jakoby nejvíc trpěl v první řadě, je právě ten čínský aparáčí, který ten sen má o tom, že ten dolar se sadí. Jsou proto dva základní důvody. Za A, jeho vlastní měna je vázaná na ten dolar. A za B, on sám si ulívá v podstatě tím, jak rozkradají a rozebírají čínský státní rozpočet, tak oni sami si ulívají v podstatě všechny peníze, které někde vezmou, z nelegálních činností, kterých je tam spousta, z korupce a tak dál, a ulívá je do dolaru. To znamená, že oni by si tím vlastně podkopali veškeré svoje bohatství, které si nashromáždili za ty léta, co to dělají. Pochopitelně pro Spojené státy by to mělo velmi negativní vliv, stejně tak přeneseně pro celou globální ekonomiku.
Spojené státy, řekněme, pokud by americký dolar přestal být tou hlavní hybnou silou v globální ekonomice a přestal být tou hlavní rezervní měnou, přineslo by to výrazný znehodnocení té měny. To znamená, že vezmeme si, že běžný Američan by přišel do obchodu a místo jednoho dolaru by musel vytáhnout 10 dolarů za nákup toho samého typu zboží. A to by pochopitelně mělo jakoby velmi neblahé účinky pro americkou ekonomiku. Na druhou stranu, když si to vezmeme, že většina třeba obchodu na kapitálovém trhu je prováděna v amerických dolarech, o tyhle úspory nebo řekněme investice by přišli všichni ostatní na světě. Když si vezmeme, že spousta vlastně toho obchodu, tak třeba ropa je navázaná na dolar. Pokud bychom oslabili výrazným způsobem dolar a znehodnotíme i cenu téhle komodity. A tím pádem ale přeneseně znehodnotíme státní rozpočty všech zemí, které jsou na něho závislí. To znamená Rusko, Blízký východ, Venezuelu, všechny tyhle státy by vlastně bankrotovaly, protože by tu svoji komoditu, kterou prodávají, ta by ztrácela na hodnotě. To samé se zemním plynem, to samé s kukuřicí, to samé s obilím, to samé s drahými kovy, nikl, zlato, všechno ostatní. To znamená, že není to tak snadné, ale ano, mělo by to katastrofální dopady na globální ekonomiku. Dobrá tedy, moc krát ti děkuji za tvé vhledy, pro mě byly určitě obohacující a doufám, že i pro naše diváky. Tímto se s tebou teda loučím a přeji ti vše dobré. Ahoj. Díky za pozvání a taky. Ahoj. Ahoj. Na názor k dedolarizaci jsem se zeptal také Romana Jocha, politického komentátora, bývalého poradce premiéra pro zahraničí, ředitele občanského institutu a pedagoga. I když pan Joch není vyloženě ekonomicky zaměřený, jeho přehled ohledně světového dění a myšlenkových proudů je podle mě obrovský. Pan Joch mi ohledně problematiky napsal, cituji, osobně považuji vize dedolarizace za přehnané. Svět má důvěru v dolar, co by rezervní měnu, a nevidím žádnou další, která by mu mohla úspěšně konkurovat. Amerika, pokud má rozumné politické vedení, což prezident Biden není, je navíc díky potenciálu těžby břidličného plynu energeticky soběstačná a dokonce exportérem energie. Tedy zprávy o dedolarizaci mám tendenci považovat za dosti předčasné. Tímto jsem téma z mé strany vyčerpal. Pokud k tomu máte více informací, můžete je napsat dolů do komentáře nebo mi je zaslat na e-mail juraj.skovajsa@epochtimes.cz. Já se s vámi o zdroje samozřejmě podělím také. Najdete je jako vždy v popisku pod videem. A nezapomeňte, pokud se vám náš obsah líbí, budu rád, když jej budete sdílet s přáteli a pomůžete nám tak překonat restrikce internetových gigantů. Také budeme rádi, když nás podpoříte darem a pomůžete nám tak růst a přinášet více zpráv či videí. Děkuji, že jste nás sledovali a nashledanou opět za 2 týdny.